Takže ahojte lidičky, dneska máme tady nový videjko Maxi a jdeme hrát DRSSku s Maxem, takže jdeme na to. A dokud se vám tohle videjko bude líbit, tak zanechte like, odběr a dejte tam i zvoneček, protože... Co jsi to má? Aha, Maxi, ale proč tady nebude hrát s námi nějaký hráč? No, mně se nejvíc líbí ten tvůj skin. Ok, takže Maxi. Já si myslela, že už to budu mít takhle vracet. Nech to. Já si dám spawnout jeho. Nevím. Ty vado. Aha. Já si ničím zuby, travička zelená, to je moje peřina, to je moje potěšení, travička zelená, to je moje peřina. Já jsem býk naštvanej. Neříkáš mi tak. Šampon. Tak si podej mi šampon. Já si z vás srandu, my jsme právě na pežině. Co ty? Já už to říkám první. Ale teď chceme dosáhnout 100 000 beaterů, takže dejte tam v popisku hodně lajčíků, hodně videjka, hodně pozdraví, ať se vám přijde hodně zdraví. A jdeme na to teda hrát. Musím vám to říkal svému. Maxi, neuděláme to stejný. Tady to. Že to bylo sklo. Takže mi trochu prachníka. Prachítě žádám. Into the floor. Hey, Safalisman, out in the floor. Into the battle, high to the floor. Hey, Safalisman, I am my floor. Not there, no way. Die to the floor. Hey, Safalisman, higher than the floor. Enter in a bottle, high to the floor. See, Safalisman, higher than the floor. Enter in a candle, die to the... Počkej, Maxi, počkej, já to něco napravím. Počkej, no dáme zpátky. McDonaldo nebo Laudo? McDonaldo. McDonaldo chci.
zase, paní. Tak vlastně už jsem to udělala, takže se na to nekoukej, na to videjko, počkej. Tak, mám to hotový. Takže ještě já točím. Tak a ještě ale ještě můžeš, jakože můžeš ještě mluvit. Takže jaký je lepší upgrade, tenhle ten, nebo jaký z nich? Aha. Otrsila jsem ho. Musím udělat se sadlo. Musím udělat sadlo. Tak a teď to necháme takhle už. Takhle to udělej, tu horní a potom tu dolní. Ty varo, proč to... Jo, to ještě dva tohle. Takhle. Nekopíruju. Nekopíruju. Já nekopíruju. Já taky ne. Ty kopíruješ mě. To fialový je moje, to růžový. Když máma měla mít růžový hovna, růžový hovna by měla vykladit, to je můj novej song. Já ta sang. Oh, tavu do nebáry, kvač. Co mě kopíruješ? No, Ty jsi udělal ze Sadilko šikovnej. No Tak, mám to hotový. Promiň, že jsem tě okopírovala. Roblox, my máme rádi Roblox. Ne, to jsme nevymysleli. Moje taky. Proč jsi mi to okopíroval? Promiň, musím to okopírovat. Máme stejnou mapu. What? No, jdu spát. Maxi. Ne, ty vole. Oh.
Ten máš agrídek. No, fakt zajímavý agrej. No, fakt zajímavý. Fakt zajímavý agrídek. Fakt zajímavý agrídek. Já nerozumím ti, kakánku. Já ti nerozumím, kakánku. Já už to chci kopírovat na pořád. Teď to nebudeš kopírovat. Počkej. No tu melo. Ne tu. Holový pas. Holový pas. Honivý pas. Jo, aha. Promiň, ale kopíruj tě. Ty vogo! Promiň. Vy si říkáte, proč nám tady skáká něco? Skáká nám tady míček soví. Teda, míček z balónku nám tady skáče. My jsme si dneska připravili takovou... Ty